Jedna ruka na koleno, výborně. Pořád zatlačím dolů, tak, abych cítila to koleno, a druhou je tam nahoru. A podívám se za ní pořádně. Jedna, tak, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Co to bylo? Ne, to bylo nějaký kratší. Udělali na. 8. Neudělali jako jeden, bo to udělali takhle. Potom. Jedna a teďka druhá. Zkusíme zkusit. Jedna, dva, tři, pořádně. Čtyři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Tak, ještě jedna. Jedna, dva, tři, pomáčku. Tři, čtyři, ještě pět, šest, sedm, osm, devět, deset. A na druhou stranu. Jedna, dva, tři, výborně, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, výborně. Koště? Koště, ta, koště je tam, nepočujeme. Ne, ještě je tam. Vidíš ho tam? Tak ještě, hele, Bárky, pojď. Hora, mora, mora,